Pojďme se podívat na dvě další věci ohledně objektů. První věci jsou proměnné a objekty. To znamená, mám tady nějaký objekt, který se skládá first name, second name, age, David, Šetek, 34. A co by se stalo, kdybychom chtěli vypsat first name? To znamená, napíšeme my object.firstname. Tak jsme to psali už xkrát. A vidíme, že my object.firstname nám vypíše David. To nás asi moc nepřekvapí. To už jsme dělali. No a vy můžete ale taky udělat to, že si do nějaké proměnné, třeba first name, můžete ji ale pojmenovat, jakkoliv budete chtít, uložíme třeba David, nebo tuhle tu hodnotu načteme od uživatele z prohlížeče, ona mi například zadá do nějakého políčka a podobně, tak můžeme normálně tuhle tu hodnotu first name, tu proměnu, hodit sem. A všimněte si, že když necháte proměnou konzolu k my object first name, tak se pořád vypíše David. Jenom abychom si nemysleli, že se sem musí vždycky všechno vypisovat. Jde o to, že cokoliv uložíte do nějaké proměnné, tak tu proměnou můžete zadat i sem. A vůbec to nesouvisí s tím, že tady máme first name a tady máme first name. Tuhle tu proměnou first name nahoře si můžete pojmenovat jakkoliv chcete. Název, tenhle ten first name je taky zcela na vás. Takže a může se to pochopitelně lišit. To nemusí být dvakrát first name. Takže udělejte si to, jak myslíte. Ale jde jenom o to, aby jsme pochopili, že proměnu také můžeme zadávat jako hodnotu, protože to se nám může někdy hodit. Dobrý, pojďme dál. Objekty a return. Máme tady dva objekty, jako first book, title, jo, titulek, autorku, rok vydání a druhou knížku. A zase to samý. Co kdybychom chtěli použít return pro výpis nějakých informací. Jak by to vlastně vypadalo? Pojďme se na to podívat. Takže já si dám let, třeba book info. Jo? Uděláme si normálně funkci, do které pošleme vždycky book. Jednou to book bude first book, po druhý to bude třeba second book. OK. A teď napíšeme ho, return. Tak a teď my bychom chtěli něco vrátit. Jasně, můžeme nechat vrátit, já nevím, třeba book. Tečku jsem chtěl. Pane bože, dneska mi to nějak nepíše. Tak, book.title. A vy můžete, což nás zase moc nepřekvapí, když si dáme let result, tak si zavoláme book info a pošleme tam first book. No a nás by zajímalo, co se uložilo do toho result, tak to pojďme vypsat. Console log result. A vypsal se Harry Potter a kámen mudrců. To znamená, že zase do book info jsme poslali nějakou book, v našem případě first book. No a to book se teda nahradil first book, takže first book title je Harry Potter a kámen mudrců. To se uložilo do result, protože tady return pouze návrat, takže to navrátilo ten výsledek, to se uložilo do proměnné result a my jsme ji vypsali. Takže Harry Potter a kámen mudrců je náš výsledek. OK. Teď to ale můžeme ještě trošku zesložitit, protože tohle by nás zase asi moc nepřekvapilo, že to takhle funguje. Můžeme si tady napsat takhle hranatý závorky a můžete ty informace dát dohromady, ale jako seskupit je. To znamená, já si dám třeba basic info. A basic info, když zase napíšeme ty naše kouzelné závorky, tak pojďme si to zase napsat. Tak já dám třeba book title od tady dám book autor. OK. Tak. A teď kon. Já to ještě tak roztáhnu, aby to bylo vidět na jednom řádku. No, takže tohleto můžeme vypsat, pokud budeme chtít. No a potom, nebo respektive ono se to vrátí. Tak. Třeba publishing. A pojďme si zase třeba napsat, zase dáme teda naše speciální uvozovky, nebo to zase můžete dělat přes plus, jak jsme si ukazovali. Takže napíšeme book title byla vydána v roce boom, boom a book published. Tak dlouhý, že se nám to nevejde na jeden řádek. No a tohleto, teď jak s tím vlastně nakládat. Teď je o tom, že tohleto, když vlastně zavoláte a pošlete tam first book, tak normálně tady je moje first book title, first book autor, first book title, first book, kde to bylo vydané, published. Takže
tady to, když vlastně zavoláte, tak tyhle ty informace se vrátí nebo dají do toho resultu. No a vy teď můžete, když si vypíšete result, tak se můžeme podívat, co se tam všechno uložilo. A vidíte to, že se tam uložilo jak basic info, Harry Potter a kámen mudrců od J.K. Rowlingová, publishing, kniha Harry Potter a kámen mudrců byla vydána v roce, a tam to pokračuje dál, 1997. No a vy můžete k těm jednotlivým jakoby řádkům přistupovat. To znamená, vy můžete klidně napsat result, basic info, mi jenom vypiš. Vypíš je Harry Potter a kámen mudrců od J.K. Rowlingová, to znamená, vypsalo to pouze tohle. No a stejně tak můžete přistoupit i k tomu, že napíšete console log, result a publishing. Harry Potter a kámen mudrců. Kniha Harry Potter a kámen mudrců byla vydána v roce 1997. Víte, není to vůbec nic složitýho, jenom tady chci ukázat ten speciální případ toho vrácení, že vy si vlastně můžete takhle seskupit nebo připravit nějaký výpis, ať už jakýkoliv, a nějak si ho jakoby v uvozovkách pojmenovat a potom to basic info můžete nechat vypsat. A můžete nechat vypsat jenom to nebo obojí. Záleží, jak chcete. No a to publishing to samý. Takže k tomu vlastně máme přístup, protože tohleto book info first book, book info, tadyhle se uloží first book a můžete si to, jako tady bude first book title, first book author, first book title, first book published. A tohleto se normálně vypíše. Ano, protože k tomu máme přístup, kde se to všechno uloží do result, takže já můžu napsat result, basic info, vypíše se tohle, result, publishing, vypíše se tohle. Není to vůbec nic složitýho, jenom jsme chtěli ukázat to, že máte k dispozici i takovouhle strukturu.